války tu byly, jsou a budou. Ovlivňují lidské životy po celém světě. Každý je však prožívá jinak, ale možná nejvíce se dotknou dětí. Jak říká paní Večeřová, která se narodila 2 roky před vypuknutím jedné z nejstrašnějších válek v historii lidstva. Teď, když dneska vidím ty děti na Ukrajině, ty si to budou pamatovat až do smrti. Paní Květoslava Večeřová, rozená Nováková, se narodila v Chustu na Ukrajině roku 1937. Tatínek byl vojákem československé armády a proto se rodina často stěhovala. Druhou světovou válku paní Večeřová prožila v Praze. Dne 27.5.1942 byl spáchán atentát na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Tím začala tzv. Heydrichiáda. Gestapo pátral po příslušnících odboje. Jednoho dne gestapo vtrhlo i do bytu Novákových. Při prohlídce našli tatínkovou uniformu a těžítko ve tvaru revolver. Opravdovou zbraň nenašli. To, protože on tu pistoli, jak oni to hledali, jo, tehdy, tak on ji měl. On jim pak vykládal, že měli schovanou na půdě, na trámě někde, protože to byl takový dvoubarák a ty měli velký půdy, že tam nedělali oni kontroly. Takže oni na to, kdyby na tu pistoli přišli, tak jsme už tady nebyli. Není ani divu, že se maminka psychicky zhroutila a nějakou dobu pobývala v psychiatrické léčebně. Další vzpomínka z dětství se týkala cesty na Slovensko v roce 1944. 6letá paní Večeřová jela sama se svým mladším bratrem na prázdniny za prarodiči do slovenské Levoči. Kvůli rozdělení Československa na protektorát Čechy a Morava a slovenský štát se s prarodiči dlouho neviděli. Cesta tam byla celkem klidná, ale cesta zpátky se zkomplikovala kvůli slovenskému národnímu povstání. Paní Květoslava se svým bratrem opustila Slovensko o měsíc později, než bylo plánováno, a cestovali přes Maďarsko. Vlak musel několikrát zastavit kvůli náletu. Vlak jel, teď zastavil a my jsme museli všichni vyběhnout z vlaku. Do pole, tam byly ještě takový ty snopy, tam jsme se museli schovat, protože byly nálety nad tím. Jo. No jo, to ještě bylo bedne, ale teď ten nálet nás chytl někde jako, a to byla tma, jo. Teď nikde to, ten vlak musel zůstat, měli jsme zákaz jako, žádné ani třeba nějaký světýlko, nic, tma, vlak ve tmě stál a nad náma lítali ty letadla, ale to hučelo. Já jsem se tehdy tak bála, já jsem se normálně modlila, Otče náš, to vím ještě doteď, že jsem tam seděla teď v té tmě a teď ten a teď jo, teď takový ty letadla ještě, no, hruza. Bombardování zděla také v Praze. Náletu se hodně bála a proto měla vždy připravený malý kufřík, se kterým utíkala do úkrytu. S blížícím se koncem války lidé začali do oken vyšet československé vlajky. 6letý bratr se rozhodl jet pro vlaječky ten den, kdy propuklo pražské povstání. Rozhlas se bylo, Praha volá o pomoc. To jako, ještě jsem dělal to, že Praha volá o pomoc. Bratr pro vlaječky nedojel. Elektrika se zastavila, museli vystoupit, elektriku zkalili na ty, povalili jo, jako... Protože udělali z toho barikádu takovou a kluky, tam se o to nikdo nezajímal už, že tak kluci se museli vrátit, ale teď ještě, že tam bylo nějaký pole a oni se plazili, protože říkal, že střílel se nad něma. Většinu protektorátu, včetně Prahy, osvobozovala Rudá armáda. Spousta lidí je vítala jako osvoboditele, ovšem ne všichni sdíleli stejný názor, jak dokládá následující citace. Tom naši utali, jak ty Rusové tady takhle jeli, tak tam byl jeden takový, teď vím, že byl asi opilej ten pán, jo, protože se tam tak motal před těma autama a tam volal, nevěřte Rusům. A já jsem si teď nemohla jako to dát dohromady, pořád jsem říkala, proč ten pán to říká, když prostě nám dali svobodu, jo, nebude už válka. Po skončení války se paní Večeřová přestěhovala se svou rodinou do Šumperka.